Naše lesy rychle mizí a krajinu tak ohrožují čím dál větší sucha. Dobrovolníci darují svůj čas a energii na práci v místech, kde je to nejvíc potřeba. A příroda díky jejich pomoci ožívá. Fyzická práce v přírodě, která mi dává smysl. Nepochybuju o ní, nepochybuju o správnosti toho, co dělám. U těch třech než čtyřech ty těžké práce se člověk začne cítit jako naplněný tou energií a je takový úplně, se dostává do jiný ty, no. Pak zase tragicky vrátit se do toho města. Mám z toho vlastně dobrý pocit a vlastně můžu být venku a dělat něco aktivního. Vidím prakticky v přímém přenosu z odstupu těch pár měsíců, jak ty stromky rostou a jak to dává smysl tím pádem.